Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, kolegyně, kolegové. Dovolte mi, abych vás přivítal na 20. zasedání zastupitelstva městské části Brno-Černovice. Konstatuji, že zastupitelstvo je usnášení schopné, přítomno je 17 zastupitelů. Omluvení dnes jsou pan místostarosta Zahradníček, paní zastupitelka Preslova, pan zastupitel Hason a pan zastupitel Houdek. Upozorňuji všechny přítomné, že z dnešního zasedání je pořizován zvukový a obrazový záznam, který bude následně umístěn na webových stránkách městské části. Zapisovatelku určují paní Blanku Jankovou a sčítatelem pana inženýra Vlastimila Kalouska. Bodem číslo 2 je schválení programu. Návrh programu jste obdrželi. Má někdo návrh na změnu nebo doplnění programu? Pokud ne, budeme hlasovat o navrženém programu. Kdo je prosím pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, 17 hlasy byl program schválen. Přicházíme k bodu číslo 3, schválení ověřovatelů zápisu. Poprosím o 3 návrhy. Paní místostarostka Kvitová. Já bych navrhla vám kolegu pana Laška. Pan Laška přijímá. Děkuji. Pan Jurda. Já navrhuji pana Vránu. Pan Vrána přijímá. Přijímám. Děkuji. A kolegyně Šimáčková. Já bych navrhla paní Kousalovou. Kolegyně Kousalová přijímá. Děkuji. Takže bychom hlasovali o 3 ověřovatelích. Pan Laška, paní Kousalová, pan Vrána. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, 17 hlasy do usnesení přijato. Bod číslo 4, kontrola úkolů. Obdrželi jste písemný materiál. Dotazy? Pokud nejsou usnesení, že bereme na vědomí. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. 17 hlasy bylo schváleno. Bod číslo 5. Zápis 25. schůze kontrolního výboru ze dne 28.2.2018. Dotazy? Bereme na vědomí. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Někdo? 17 hlasy schváleno. Bod číslo 6, zápis 26. schůze kontrolního výboru ze dne 11.4.2018. Dotazy? Bereme na vědomí opět, kdo je pro? Děkuji, proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy bylo schváleno. Bod číslo 7, zápis 27. schůze finančního výboru ze dne 9.5.2018. Dotazy? Kolegyně Vilmanová. Já jenom takovou poznámku, protože ty body budou v následujících bodech zastupitelstva. Já jsem navrhla na finančním výboru, aby právě ty následující body jako protokol o kontrole závěrečný účet byl poslán pouze elektronicky, protože to je dohromady na každého zastupitele asi 200 papírů, takže z tohoto důvodu jsme to poslali elektronicky, finanční výbor to schválil. Takže to je ten důvod, aby jsme šetřili a chovali se environmentálně. Děkuji. Pokud nejsou další dotazy, tak zápis opět bereme na vědomí. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo? 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 8. Seznámení s výsledky uskutečněné kontroly protokolu o kontrole výkonu samostatné působnosti svěřené orgánu městské části Brno-Černovice na základě pověření číslo jednací oko 0309/2017 a sdělení o způsobu nápravy nezákonného postupu. Dotazy? Pan Vítek. A hledám se jako předsedový kontrolního výboru, a jaký ten způsob nápravy nezákonného postupu, a to mi trošku vysvětlení úzkou. Je to v podstatě uvedeno v té příloze, která je v tom materiálu, kdy v podstatě bylo reagováno na všechny ty výtky, které tam byly uvedeny. Asi jako nemá význam, bych to tady četl, jo, ale samozřejmě bylo to posláno na magistrát. Kolegyně Vilmanová. Já jenom bych tady doplnila panu předsedovi kontrolního výboru. Je to tam, tentokrát ta zpráva je opravdu velmi rozsáhlá toho oka. Musím říci, že byli velmi detailní ve své kontrole a museli jsme vysvětlovat i v rámci smluv jednotlivá slovíčka. Chtěli to všechno vysvětlit a musím říci, že i třeba některé případy jsme se poučili, doporučili nám a ta náprava
už proběhla viz třeba číslování, rad číslování zastupitelstev, takže byli nám i tady v tomto značně nápomocní. Takže děkuji i třeba návrhy usnesení a tak dále. Děkuji. Jinak můžu jenom říct, já jsem si to porovnal s podobným protokolem, kdy tam ta kontrola byla vlastně před 4 lety na úřadě a ani bych nějak se chtěl vychloubat nebo něco, tak si myslím, že určitý kus před jsme urazili, co se týče výsledku té kontroly oproti tomu stavu před 4 lety. Děkuji. Tak není zač. Pokud k tomu nejsou další dotazy, tak návrh usnesení je, že bereme na vědomí protokol, kdo je pro. Děkuji. Proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 9, schválení účetní závěrky městské části Brno-Černovice za rok 2017, rozprava. Pan Kotík. Já mám pouze jednu takovou drobnost, já jsem to možná už říkal loni, ale teď jsem se to procházel letošním roce, tak si myslím, že se tam něco potvrdilo z toho, co jsem se ptal loni. Sice teď budu mluvit konkrétně o zprávě toho, jestli, myslím, že to říkám správně, protože nemám to tady, bylo to v té elektronické podobě, ale o zprávě té firmy Top Auditing, tam na straně 7 je nějaké doporučení, kdy já jsem se hodně ptal, že hlavně u těch investic nebo oprav bytového odboru, ta částka těch investic nebo oprav, ne investic, oprav, které jsou pro 40 tisíc je dost velká a oni tady taky doporučují, aby se v některých případech uzavřely rámcové smlouvy, protože tady uvádí konkrétně tři subjekty, s kterými vlastně se uzavřely fakturace v jednom případě 400 tisíc a 40 tisíc. Takže spíš se zeptali, jestli tady na to bude nějak reagováno a přijat nějaké doporučení, protože jde o dělení zakázek, tak aby se vešly do těch 40 tisíc. Bych poprosil paní vedoucí bytového odboru. No, ale jak jsem udělal, že na té úrovni v podstatě jsou to tři firmy, s kterými mám spolupracujeme dlouhodobě, všechno jsou to firmy z Černovic, známe jejich postupy, oni znají terén, znají se i nájemníky a určitě nevidíme jako výhodné vypisování, protože máme zde špatné zkušenosti, s námi tady třeba firma ze Solenice nebo z Ostravy, a potom tam vznikají opravdu velké komplikace při realizaci tady těch drobných oprav. Jo. Takže zatím neuvažujeme, že bychom ty rámcové smlouvy podepisovali. Děkuji. Jako můžu dát, tak v tom případě by to, když už tak by se mělo, já to chápu, ale to bychom takhle mohli argumentovat i u spousty jiných investic, i u spousty jiných veřejných zakázek, že prostě máme tady firmu Černovic, tak ji to zadáme přímo, takže já si myslím, že minimálně to tady v tom auditu uvedeno, tak bych čekal, že se k tomu nějaká rada nebo někdo kompetentní vyjádří, protože od toho máme tu směrnici o těch veřejných zakázkách. Tak to bychom skutečně to mohli říct i u těch ostatních zakázek. Máme tady určitě firmy, které mají zakázky i v řádech milionů a taky jim to nedávají, protože jsou místní. Já vám děkuji za podnět, pane kolego. Podíváme se na to i já osobně, jakým způsobem, za kolik peněz to tam je. Ale děkuji za ten podnět. Tak, pokud k tomu nejsou další dotazy, tak bych dal hlasovat o navržených usneseních. Bodu číslo 9, kdo je prosím pro. Děkuji. Proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy bylo usnesení přijato. Po číslo 10, závěrečný účet městské části pro Černovice za rok 2017, dotazy. Budeme tedy hlasovat o navrženém usnesení, kdo je prosím pro. Děkuji, proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 11, rozpočtové opatření číslo Z2/2018, dotazy. Nejsou-li, budeme hlasovat opět o navrženém usnesení, kde je prosím pro. Děkuji, proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy schváleno. Bod číslo 12, vyslovení souhlasu s uzavřením dohody o provedení práce s neuvolněným zastupitelem, dotazy. Kolega Smrček. Já bych se pouze zeptal, v jaké formě je ta kronika, řekněme, vedená, protože tam je třeba záznam měsíčně a podobně, protože já vždycky jsem žil v tom starém formátu, že
obchodní kroniky jsou vedeny spíše takové, na nějaké takové té dobrovolné fáze a podobně, tak mě zajímal v podstatě rozsah té práce, která tam je v té kronice, co se všechno zaznamená a je často. Tak poprosím pana Kubíka a možná tady máme i ukázku. Ukázky máme, ale na tu otázku se těžko odpoví. Textovou část kroniky zaznamenává pan inženýr Kopečky a na něm záleží, že kterou událost zaznamená, jak rozsáhle ji popíše a takový. Takže to já asi neuvolním, nebo nemůžu ani říct, kolik těch záznamů za měsíc udělat. Máme tady ty kroniky? Tak možná poprosím, že bychom ukázali. Případně nechali kolovat, ano. Můžu? Prosím. Jo. Pan, já si jenom zeptám, já jsem vždycky vždy dovídil teda, že to dělá i pan Kupeční, možná tady přesnění, když jsem se díval, a ten dostává taky 4000. Ano, ano, ano. Tady ten důvod vlastně, proč je tady ten... Když se dělal s tou částkou, se zaručilo na celý rok 48 000. Ano, to taky... A když má tady... To je... To je z důvod... To je vlastně důvod, proč ten materiál tady je, tak je změna zákona, kdy jakýkoliv pracovně právní vztah, pokud je se zastupitelem, i pokud je to dohoda o provedení práce, tak od 1. ledna 2018 je změna zákona, která říká, že uzavření takovéhoto pracovně právního vztahu musí schválit zastupitel. Jo, tak možná, jestli tomu teda rozumím, tak pan Kubík za první 6 měsíců placen nebyl, tak, a tak. Teďka za ten zbytek bude těch 24 000. Ano, ano, a stejně tak pan Kopečný, přesně. To automaticky vycházelo? Ne, je to... Možná tady ještě dotaz, pan Kopečný to píše textově a pan Kubík dělá teda fotky, nebo... A tam jsem se tady... Pan Kopečný to v podstatě píše v textovém editoru, v hrubé fázi, mě to pak předá, já to graficky zpracovávám, nechám vyvázat. Tímhle stylem a oba dva samozřejmě děláme fotografie a záznamy. Tak, prosím. Tady jsou, jak jsem říkal, já možná bych poprosil, jestli můžeme kolegům tam ukázat, aby se podívali. Jinak samozřejmě, pokud bych chtěl nejen na zastupitelství, ale pokud by, pardon, já jenom doplním, pokud byste měli zájem nahlédnout do kroniky, nejen na zastupitelstvu, ale kdykoliv, tak nám dejte vědět a v přítomnosti kronikáře samozřejmě je možné kdykoliv nahlédnout, jo? Takže když budete mít zájem, tak určitě se ozvěte. Ještě to, nebo rozdělané. Takže prosím, ještě teda. Takže prosím se k tomu. Je tady, do roku 2017, právě. A to je tady, tak potom. Ještě čerstvá z vás byště zatavená. Kolik je vytisku? Jedna, ne? Takže kolegové, prosím pěkně, k bodu 12 jsou ještě nějaké dotazy nebo příspěvky do rozpravy. Pokud nejsou, budeme tedy hlasovat o navrženém usnesení, kde je prosím pro. Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? Pět. To vychází. 12 pro, 0 proti, 5 se zdrželo. Vychází to. Takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Samozřejmě kroniky si můžete prohlížet i průběhu, ale prosím na konci zastupitelstva vrátit. Pod číslo... Tak, bod číslo 13. Stanovení počtu členů zastupitelstva městské části Brno-Černovice pro volební období 2018 až 2022. Dotazy? Pokud nejsou, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Kolik? 17, děkuji. Proti? Nikdo. Držel se? Nikdo. Bod číslo 14. Zpráva o hospodaření společnosti Pískovna Černovice spol. SRO za rok 2017. Jako každoročně jste obdrželi tuto zprávu. Já bych jenom
z tohoto místa chtěl poděkovat pánům jednatelům, oba dva jsou přítomní, za jejich práci v tom uplynulém roce, protože si myslím, že jak ukazují ty výsledky, tak ta práce byla dobrá. Takže pánové, děkuji vám za to. Otvírám bodu číslo 14 rozpravu. Kolega Smrček. Já jsem si chtěl zeptat pánu jednatelům, děkuji samozřejmě za takto zpracovanou zprávu. A chtěl jsem se zeptat o hodně těch finančních výsledků hospodaření za rok 2017. Jestli bys mi mohli zodpovědět ostatní provozní výnosy v roce 2017, tam se ta částka v podstatě těch výnosů poměrně navýšila, je to ten třetí, je to ten poslední stolpec a třetí položka vrchu, jestli to máte před sebou. V roce 2016 tam byla nějaká 81 tisíc korun, v roce 2016 81 tisíc korun, v roce 2017 807. A poté teda jsem pochopil, že účetní výsledek po zdanění 4,250 tisíc korun v roce 2017 a poměrně výrazně se nám tam navýšily položka odpisy rezervy opravné položky. Z 1,100,000 na 2,5 milionu. Čím je to způsobeno, protože ten nárůst je poměrně veliký, to znamená, jestli ten zisk fakticky byl třeba větší a nějakým způsobem jsme ho dali do rezerv, nebo jestli by to mohli nějakým způsobem vyjasnit, jestli jsou teda připraveni. Tak poprosím, jestli páni jednatelé, jestli chtějí teď, nebo jestli budou chtít raději písemně po poradě s účetní, nevím. No, já si myslím, že to mě. To myslím, tak trošku mě zdůvodní ten dotaz, protože se ho aj trošku možná očekával, protože to je logické, se na to zeptat. Dokonce jsem si myslím tady připravil k tomu, kdyby se náhodně dotaz, tak jsem si rozdělil ty výsledky položku po položce. Takže já zkusím, jo, odpisy, to je kapita 50, takže? Ano, ano. Tak tam mám poznámku. Kvůli panu učitelu, že tu jsem nechal doma, byla unavená nějak moc už z toho vedra a pana auditora, ten měl dneska básko, tak to tady nejsou, protože jsem si říkal, že by to mohl zvládnout sám. Takže do toho se to zvýšilo z důvodu, že jsem musel dělat rezerva zákona, který můžeme mít soudy a už začínalo probíhat kvůli tomu panu Šmerdovi. To je ten pán, co tam jeden rok s vámi tam hlucal s těmi publikama, jak jste tam byli chyceni, jako jestli se to pamatují. Tento pán stojí, prosím, jestli co bych tak dělal. No pokračuj. Takže to byl ten pan Šmierda, a ten pan Šmierda je jenom základní zhruba, tady jsou položky 600 tisíc a 40 tisíc a všechno toto je k zákoně, musíme na to odložit, na tyto soudní spory peníze. Z dalších věcí je tam podstatná částka, jsem se díval, opravná je Eurofin a Termoservice. Termoservice, zase připomenu pán, co tady chtěl nakoupit podíly, který jsme koupili od našich těch společníků a tomuto pánu jsme neumožnili nákup, tak ten nám tam přestal platit. V tuto chvíli už je druhý kolečko, první jsme vyhráli, na druhý možná už ani nedojde, protože začal nabízet, že teda to zaplatí ty pohledávky, které tam má ve výši skoro 1 milion korun. Pak tam máme Eurofin, to je druhá, a jakási, teď to možná řeknu špatně, ještě jedna firma. Tak ti oba dva jsou teďka u soudu taky už v letošním roce. Byla to, tam byla jediná škoda, bylo by to vyklejší, protože oni ještě měli smlouvy z těchto minulých, když se to dělalo tou rozhodcovskou doložkou, kdy já už jsem to dávno zrušil, ale oni ještě byli v těch starých smlouvách. Takže nicméně, oba dva už zaplatili 50%, tak teď už se vtáhají do nějaký zbytek, takže v letošním roce už tam začíná probíhat tady tyto platby, co tady v minulosti jsou ty odpisy, ty rezervy a opravy položky.
A tuž rok k tomu 55, což je tam dostatečný. A ještě ostatní provozní výnosy, to je skupina 64, tam naopak byl nárůst jakoby výnos, té výnosové položky z 81 tisíc zhruba v roce 2016 na 807 tisíc v roce 2017. Je 64, je to na straně výnosu. Tak, možný rekord, o čem materiálu máme, to je to nejvíce. Jo, pozor, zřejmě, já jsem totiž se omlouvám, já začnu doufat do si barely a furt to maskuju, takže já to vidím rozloženě, těch 807 tisíc jste se ptali, že? Tak, a kolik prosím pan Jurza, kolik zaplatil za ty fajdalovky? 375. Takže to je ono. To je ten projekt toho majitku. Pani Slavičková. Může se vám zeptat, kdo to je firma Eurofin? Co ona? No, jako já vím. Jo? No, já se sám vyslovala, protože tak, že nevím, chodím. Eurofin, no, oni se zabývají ukládání, oni mají dokonce, kdy napadá, oni mají jde modříci, Vračíci mají výzkumnu jako pro nějakou, jo? A páno se v životě neviděl, jako výzkumnu. To je tak, že ty ale jako by to někde zaznamenal v životě, někde jinde, tak to má výzkumnu, dále odejde. Ale Vračíci mají pro nějaký výzkumnu. Oni nám v konce bych řekl, svým způsobem tady jako konkurní. A chtěli právě koupit, to bude podíl, takže to vlastně většinový, jakoby... Jasně, jen tam zvolí, takže máme zástavy, celé tak, to by bylo tady k tomuto. Já... Tak, děkuji. Myslím, že to je vyčerpávající. Jestli pan Smrček, jestli spokojí... Já jenom, jestli tomu dobře rozumím, tak v podstatě jinými slovy tyto dvě firmy, ten Thermoservice a ten Eurofin, byli našimi zákazníky, dlužili nám déle než 3 měsíce, to znamená, určitě jsme museli vytvořit opravnou položku, která se teď... Jde to do náklad. ...se teď teda promítá v tomto. Dobře, je to tak. Mám dokonce i tady to soudní rozhodnutí a všechno, že to bylo v prvním kole. Takže začali platit v letošním roce. Takže já jediný, co můžu jenom tak sám do sebe, protože to s kolegem se možná to těšíme, já jenom budu konstatovat základní smysl tady té tabulky. Základním smyslem této tabulky je výrobně vidět, když se podíváte na ty roky, 2014, bohužel to bylo tak, jak to bylo, že tam jsme jako nesloužili, začalo to do 15 a 16. Poprvé jste nezvolili dvěma věcma. První bylo jasný, když se která nám zastavila provoz a provolili jsme se na světě vnitřníkovou, museli jsme si vytvořit takto svůj příjezd. A ještě druhý aspekt v roce byl ten, že firmy, které co byly nasmlouvaný, tak se omlouvali kvůli té poplašené zprávě pro firmu, kterou stálo tady toto, arzení, výdajů a tak dále, které se nekonali, takže my jsme původně nejezdili, takže šlo to tam níž. V roce 2017 už je nárůst, to poprvé, a i když máme docela skoro všechno už opravené, ještě nějaký detail váhy na těch volnovech se teďka udělají a tak dále, to jsou už ale takové menší položky, ty kolem těch 200-300 tisíc korun, aby to měli, jestli mě to rozumíte, on ten nakladaček, on tam těží ten písek a přijede tam, tak má váhu v té lžící a on to přesně naváží a vyjedou lístek, jo, takže to jsou všem takový drobný opravy. Dále bych chtěl upozornit, což je zajímavý, že a vy to bude sedět ta tabulka přesně za rok,
že opět zase bude zřejmě výdělek za ten rok 2017 a opět se bude odzat kolem nějakého rozumného čísla odhadu mezi zase o 4 do 8 milionů. A to můžu doložit tím, že jsem se teďka schoval, ještě než jsem se měl, tak jsem si vyjel výsledovku do konce května a docela teďka to tam teda vlastnilo a máme tam už tuto chvíli hospodářský výsledek, je do konce května 5 milionů 492 tisíc korun. Za pět. Což je to no, to je takže asi příští rok zase budete si oddělovat ten už peníze a mělo by to v tom rytmu, ta společnost je tak nastavená, spíš otázka bude, že ta díra není do nekonečná, takže se hledají nové akvizice, hlavně v té oblasti toho těžby, protože vidíte, když se pojďte na ty obrázky tam, tak ta těžba můžete prodávat lidi, nabízet všude, ale nic moc, furt to není ono to, co jsem si představoval. Takže snad ta dohoda, nebo teďka možná na podzim by se mělo uskutečnit nějaký prohlášení s tím městem Brnem, co plánují. Mělo by to být nějaký memorandum a bylo by to o městě Brně, SAKu a naší firmou, kdy ta akvizice spočívá polovní roky nějaké a odvozu hlavně z toho dobývacího prostoru, co tam máme, takže my jsme mohli více těžit. To by byla záchrana pro tu budoucnost další, když se dívám teda jako na dlouhodobý nějaký jako dlouhodobým směrem těch 10 let dál, aby vlastně se, co se zavize a zakultivuje ta díra, kterou tam v současnosti znáte, tak by mělo být k dispozici do té doby ta druhá díra vlastně v tom dobývacím prostoru číslo 5. Takže toto je jenom tak, ono je toho strašně moc, tam lidi, co ještě bych možná mohl zmínit, já vím, že starosta měl příkaz, že nemám moc, ale jako, ono si to dá těžko, tak ten se to umí těšit. Lidi více nejdůležitější informovala, paní soudkyně se nám nabídla, pochopila zřejmě spekulativní nákup od pana, od tam toho pana Šmerdy, takže na osobní dojemně se na to podívat, už tam byl teda dvakrát, a druhá strana nedojela, ale poslali dopis, že teda chcou mít to rozhodně u toho. Takže paní soudkyně má zájem, aby viděla, jak tam vytájí ty bažanky, to, co tam v minulosti se takhle se jako vlastně musí tam nikdo neudělat, nikdo ani za tebe, ani já víš. A aby pochopila, že co se týče rekultivace, to není žádná příjmová položka, ale je jasně nákladová. To spíš bude to jako zátěž pro tu pistolu. Jako, jo. A on teda, pan Šmerda, se stává teda soudí, že to víte, že jsem na to přepočítal, že kdyby to měl vyhrát, ale tak by to měl zaplatit všem vlastníkům stejně, tak ta společnost by jenom na těch nájmech platila přes 20 milionů korun. A to už to se vám teda, to vám říkám upřímně, to samé platí mě pistovnu, protože pistovna v současnosti, když se podíváte na ty náklady, jak všichni, jak vidíte, kdyby tam přiskočilo těch 21 milionů těch nákladů, takže jste se ještě to chtěli zbavit. Vypadá to, že bychom to měli uhrát, protože mezi tím vyšlo nějaký rozhodnutí nejvyššího soudu a to všechno nám nahrává v tom momentě, že my opravdu tam žádný zisk z toho, kde ten dobývací prostor, to je ten číslo 2, tak my z toho žádný zisk nemáme. Zkomplikoval nám situaci ten Šmerda ještě dál, protože nám nedovolil na jeho pozemcích, kde mu jsme řádně platili každý nájemní, kolem těch požadavků 20 korun za metr čtvereční, tak nám nedovolil tuto chvíli zatím ukládat to, jak je teď taková jama, kterou známe všichni, tak tady také proužit a tam nedovolil pan Šmerda ukládat. No nicméně, aby jsme jako takhle dostali na osidě, tak nebyli, tak jsem vyprovokoval takový sezení a poslední zpráva si je důležitější, že ten zákon, co říká, my píšeme na ministerstvo životního prostředí, tento týden, nebo možná příští týden, to bude vysláno, vidí, ať nám řekne ministerstvo životního prostředí, když pán říká, že teda nám to, že nám to teda nedovolí, že tam dá ukládat,
co s tím? Tam ono je to, dvě věci se proti sobě nejdou. Říká, napadá fakt, že někde rekrutuju. Jak můžu rekrutovat, když nám zakáže to tam vláda. Takže to bude docela zajímavý další tento spor, takže samozřejmě, jestli z toho ministerstva přes prázdniny něco vycucáme, jako že nám dojde nějaký dopis, tak samozřejmě vás na radě budu informovat jako první a pak jako s tím postupem normálně klasickým se podíváme tady, tak že to je důležitý pro tu budoucnost, jo. Protože já mám jasný, že nikdo nedokáže, když si to představíte teďka jako fyzický, jako prakticky v tom, co se děje. On má prodloužení, kde my žijeme normálně jsme vykládali. A není v lidských silách 30 metrů vysoko udělat takové objevní, jako takové, by to bylo hrob, jako kdyby jsme tam dělali. Takže tím pádem, on nás docela dělá potíže v té vykládce to, že musíme sendvičově to takhle rozdělávat, aby to nesesekalo se. Když propočítáte ty některé, kde jste mohli ukládat, tak kvůli tomu to zatím nemůžeme ukládat, tak docela významným způsobem poškozuje jako firmu. Takže to bude další tak tento spor, takže ty dvojce, jak jsem naznačil, to je ten kapitální spor, to je to společnost. Čas. A tak dále, tak dále. Takže děkuju. Já ještě jsem chtěl jenom tak na závěr, takže děkuju. Tak ještě děkuju, že by bylo možné vás vědět co. Když se bavíme o té budoucnosti té tiskovny, tak mě zajímalo teda, protože to souvisí s finančními náklady pro tiskovnu, jestli se plánuje nějaká ta rekultivace v tom obývacím prostoru dvě, které je vytěžené už snad před revolucí, která ta piskovna nějak vzala v rámci té privatizace té piskovny a v podstatě se zavázala tady tu rekultivací udělat. A od té revoluce, nebo už od té změny, nebo kdy ta piskovna existuje, je tady asi tak 25 let a tam se nic v podstatě neděje a jsou tam vlastně zablokované pozemky mnoha vlastníků. Město Brno tam má hodně množství metrů čtverečních. Přiznám se, že já třeba taky. A zajímá mě třeba, i když jsem třeba vlastníkem, tam třeba nějaké malé části, jak budu moc dál třeba očekávat, že bude to někdy těm vlastníkům vůbec vráceno. A jestli teda se dějí nějaké ty rekultivace v tomhle prostoru, kolik se na to plánuje na příští rok a kolik letos peněz utratit, aby se tam něco udělalo. Děkuju. Já bych chtěl doplnit panu. Pro pana Nikusu speciální tuto otázku mě tady zapište. Já ten materiál mám napisovat, který je velmi obsáhlý. Ale jednoznačně říká jednu věc. Je potřeba znát, jakým způsobem probíhala privatizace. K čemu se tiskovna zavázala a k čemu ne. Pak je znát, je potřeba, že vždycky, když je plán rekultivace a revitalizace, tak bývá nějakým časovým údajem bývá být ukončeno. To je velmi důležitá věc, co říkám. Takže určitě těch 30 let, jak říkáš, že se tady nic nedělo, tak to přece všichni znalo, jak malina na spavník. Takže i by mě byla hamba to tady vysvětlovat. Takže proč nedochází k ničemu? Problém je, jak se na to dívá báňský úřad, jak se na to dělá životní prostředí a jak se na to vůbec vlastně díváme jako firma. Protože jak jsem říkal, to je nákladová položka a tyto tři věci jsou vysoce odborného rázu, do kterého nikomu se v minulosti nechtělo vůbec ani sáhnout. Já v současnosti znám zhruba ten materiál, který pracoval závodní pan Bráda. Máme na to nějaký nálek. Dokonce máme zase i právě zase nějakou tu judikaturu, kdy my při tím, tenkrát při té privatizaci, není zcela jasný, že bychom my měli díky tím, co jenom sami dávají peníze do té problematiky dokončení rekultivace. Protože ona rekultivace
motivace si způsobem tam byla, to je po zvláště ty tvorby, že tam dělal ty bažanky, tak je vlastně dokončená. Samozřejmě obava drobných vlastníků je ta, že oni by se měli svým způsobem podílet na té rekultivace vlastně dneska taky, protože ono se plno toho, jako těch zákonů a evropskou tím vstupu do Evropské unie, ono se toho zakránicky změnilo. Takže asi nejlepší čistá dobrá informace je, aby ten dokument, co tam vypracoval pan Varáka, aby se obdržel, protože to není, je to fakt tak složitý, že se ani nevím, že v minulosti se tím ani nikdo moc začíná to zabírat. A dneska je to o to podpořeně nejvíc, tím majetkovým stavím, tím, co, jak to říká teďka ten zákon, co jsme vstoupili do Evropské unie, to se kranicky zamíchá. Já vím, že v ní, když jsem tam přišel, tak jsem si najedně myslel, že se toho zbavím okamžitě, ten dvojký, a zavolal všem vlastníkům a pojď, ty si zase řekličky, jak to nic. Pro mě to jenom. A to je tak problém, že se mi to zaseklo, nejsem schopen. Tak jenom pozorujeme na čas. Rozhodnutím jako jednatele, prostě nejde to, že bychom to mohli rychle vrátit těm. A věřte, že každý z vás, kdo by tam byl, tak byste se toho nejradši hned bavili. Ale to tak nejde. Já si myslím, že bude asi nejlepší, když se spojíte s kolegou Jurcou a dokument pana Závodního lomu Vráky bude poskytnut, to bude asi nejlepší. Tak viděl jsem kolegu Šťastu. Já jenom mě jde do hlavy, jak to říká Jiří, že když se někdo tam vlastní nějaké pozemky, že zakáže tam uprát, jestli existuje plán rekultivace, tak ten plán rekultivace říká, že ten pozemek musí být tomu vlastníkovi, až bude zrušený dobývací prostor, tak bude vrácený v původním stavu a zrekultivovaný. Tak já nechápu, jak takovýhle borec může něco zakazovat, že se to tam a budeme se s tím soudit, tak buď teda to rozhodnutí toho báňského úřadu platí, a nebo je tam, já tomu nerozumím teda teď. My jsme samozřejmě stejného názoru, teď co vy říkáte, proto, jak říkal pan jednatel, je žádáno ministerstvo o nějaké stanovisko. A to stejně tedy, jak se říká o té dvojce, podle mě dvojka je dávno vytěžená, dvojka je zrekultivovaná, za mě už to bylo tak daleko, že to báňské úřad bylo svolání jednání, kdy prostě se měli řešit dva pozemky, a ty dva pozemky se nevyřešily, zřejmě tam byla nějaká stavba, která chcela směnit pozemek. A tady uteklo už na něj 15. a ono se s tím nehlo, já to nechápu. A z toho se furt ta pískovna tomu báňskému úřadu za to platí, protože on to vedl jako dobývací prostor. A odvádilo se z toho každý rok pěkný prach. Tak děkuju, pan Vítek. To jsem zapomněl. Pan Vítek se hlásil. Jasný. Tak pan Vítek má slovo. Máme představu zprávu hospodaření. Ta zpráva hospodaření byla doplněna jinak pan Novotný a jinak s panem Karmetem. Já si myslím, že je potřeba slušně těmto faktům a celým politikům poděkovat, protože tohle, co dokázali za tři roky, to je obdivuhodné. Děkuji. Děkuji. Tak, pokud k bodu 14, prosím, kolega Rána. Já bych si chtěl dodat, já zpětkrát mám takový pocit, že to nechce vyopadlo, takže ty hodnoty byly přerušeny a dokonce se tam možná platila nějaká pokuta, takže mohl bych se na to informovat. Takže je krásná. Informace byly nejlepší. Protože jako jednatelé jsme samozřejmě před nějakým rozhodnutím. Jsou tam písemné rozhodnutí ministerstva, že se nic takového nekonalo, nic se nedělo, všechno bylo ve světě, bylo vyhlížištěno, co to pozadili lidi. A jsem rád, že se tomu přihlásil, protože samozřejmě, když budu končit, tak byste mohlo se stát, že se stane někdo jiný, na mě by mohlo se podle trestní oznámení, že prostě třeba tam byl ten rok takový nižší. To mám dokladované Facebookama, těma poprvníma zprávama. A samozřejmě, že proč jsem jednal na tom místě, abychom vlastně získali 100% podíl. Když jde na místě, že budete vykládat, že se upadá kolín
a při nedáváže ty tam nic, jako jo, nedáváš ty tam odpadní, ty firmy se vypolikají nějakým způsobem, tak je to docela problém. A já aspoň, a nemusí mě zajímat, jak to dopadne, ale to trestní oznámení bych měl podat na ty lidi, kteří tu oblastnou zprávu se podali. Takže já nemůžu dělat, že o tom nevím. Už se stalo. Dokonce mám vyložení asi 8 firmama významnými, že se omlouvají, že dokud nebude vyřešen tento problém tam, tak tam navážet nebudou. Takže to je jasný únik nějaké příjmu pro to společí. A je to krásně vidět právě, že se jsou. A já jsem odhadoval, že dvě kombinace, a to bylo tady ta, to dělala mezi 2 až 2,5–3 miliony, bych odhadl, a druhá totiž byla, jak jsme byli s panem starostem a i na té policii, na těm ředitelství, když nám přehradili cestu, to jsou další 2 miliony, když nám přehradili cestu ten Setrape. Takže ten by měl druhý. Samozřejmě já nežiju, jak to dopadne. A já bych měl sedět, jak jsem předtím řekl, když jsme teďka psali na to, když se to životního prostředí, ať rozhodně tady v tomto případu, že to prostě oni můžou toto rozhodnout a pan majitel, že mě vlastně už pak nedělá, to je jasný. Tak stejně tak, jak bych si měl počínat. A to je to, co budeme s kolegem zvažovat. Protože mě asi bych měl aspoň něco s tím udělat. Já nemůžu sedět a říkat, je to v pohodě. Není to pohodě. Já děkuji, jenom připomínám, že projednáváme zprávu o hospodaření, tak bych se poprosil vrátit k tématu. Kolegyně Šimáčková. Můžu jenom tady k tomu, já když se koukám na ten graf průběhu těžby v letech 2013 až 2017, jenom jako průběh se změní. Jo. Já nevím, jestli přemýšlím správně, ale v roce 2016 jako se uložilo víc zeminy než v roce 2017 a to je v podstatě jediná položka, která dělá rozdíl v těch výnosech, když se podívá víceméně ostatní, kromě teda toho ostatního provozního výnosu, což bylo vysvětleno, tak je ten rozdíl. Tak čím je to způsobený? Je to jako, že se to ukládalo za nižší cenu, nebo? Takže jdeme na to. Takže jo, zapsat dotaz, a já zkusím v tuto chvíli ještě jednou, teď jsem se to vzal. Takže co je tam vyššího, ještě jedno? No, když se podívám na graf, jo, tady je tam průběh těžby, a je tam uložení zeminy, jo, tak je to tady v tunách. Já mám ty papíry, co jsem. Takže uložení zeminy. Tak, 2016, jo? Jo, jakoby 2016, 2017, prostě 2016 se uložilo té země víc. Jasně. 2016, když se tam uložilo víc zeminy, tak to bylo na naše tenkrát trošku obchodní riziko a to bylo. Jestli si vzpomínáte, tak jste mě asi 20 lidí zorganizovali, že to vozíme ze spodu, že jsou zašpiněná ta Vinohradská. Já teda ne, ale... Takže jsem nakonec se dostal, aspoň nikdy má v té chvíli, i když za cenu tady těchto problémů, které nastaly a proto se to muselo zrušit, kvůli tomu se muselo tam platit tak. Takže tam došlo k tomu navýšení. Ale když srovnáme ten rok 2017, tak přesně docházelo k tomu, když jsme nastavili, že musíme si uvědomit, že nikoho tady moc nemontilo, když předtím pískovna ukládala 80-90 tisíc tun, byla minus. Tady takové problémy. Teď je problém, že zase jsou peníze, tak je zase problém. Ale jenom někoho. No? A teďka přichází ta chvíle. V té době, abychom nalákali toho zákazníka, tak jsme museli jít trošku po cenu. Protože v roce 2016 ještě byly povoleny 3 mezidepouty kolem města Brna a tam vykupovali od firem za 40 korun
Bylo to za nižší cenu zkrátka, tak, když to zjednodušíme, děkuju. Tak, prosím, k bodu číslo 14, znovu upozorním, že se jmenuje zpráva o hospodaření. Pokud nejsou další dotazy, tak usnesení je, že zastupitelstvo bere na vědomí tuto zprávu, kdo je pro. Děkuji, proti, zdržel se nikdo, 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 15, rozpočtové opatření číslo Z3/2018, dotazy. Kolega Kotík. Já bych si dovolil zase rok přepoštám, že tomu žádný blížší komentář není, tak jenom se zeptám na ty dvě dotační položky, protože dotace většinou rozdělujeme v rámci rozpočtu, takže předpokládám, že tohle je mimořádná dotace, které předpokládám, že byl nějaký mimořádný důvod, takže se chtěl zeptat o těch dvou dotací na ten mimořádný důvod. Potom jestli chtěl zeptat, co to je ta ochrana poutního místa, jestli to je nějaká studie, Co se týče těch dotací, tak vlastně tady nyní jakoby alokujeme prostředky do rozpočtu. Samozřejmě konkrétní účel té dotace bude upřesněn dotační smlouvě, která bude schvalována na základě žádostí, které si ty spolky podají. Ano, prostě je naším úmyslem podpořit tyto dva subjekty, protože se domníváme, že si tu podporu zaslouží. Pokud jde o obnovu poutního místa, tam plánujeme, ano, tam by se mělo jednat o nějaké studie, něco v tom smyslu, je to tak. Jestli mě doplní kolegyně Korkešová k zahrádkářům? Zahrádkářům tam určitě je potřeba, protože jim je podpořit, protože jak si víte, jak byl havarijní stav té zdi, co prasklo, co spadla v době, kdy byly vichřice. A v současné době je to jako neutěšená situace i toho oplocení, tak z tohoto důvodu žádají zahrádkáři na opravu ještě tohoto plotu. A potom taky může mě doplnit pan zahrádkář, pan Vítek, který ví, že zahrádkáři dělají soutěže a výstavy, je to podpořeno celoměstskou záležitostí, takže se chtějí zúčastnit tady té výstavy, protože těch zahrádkářů máme minimálně 250 tohoto spolku, tak z tohoto důvodu jsme se rozhodli jim tuto dotaci poskytnout. Nebo... A k tomu poutnímu ještě místu, tohle pan starosta řekl, to je víceméně na studii, vzhledem k tomu, že již už probíhají nějaký výbory k konkrétní územní studii starých Černovic, včetně Fámirového náměstí. A tam je i zakomponována právě možnost do budoucna vybudovat právě zase opět aspoň kapličku nebo něco v tom smyslu, aby bylo nahrazeno, že tam býval kostel. Děkuji. Ano, pan Kotík. Ještě teda doplníte otázky, já jsem ještě k těm dotacím, to znamená, že ty subjekty už podali nějakou žádost, protože my máme nějaká pravidla pro přidělení dotací, tam jsem se zajímal, že mimořádný případek může žádat podat žádost. Já jsem nepochopil, jestli už podali nebo ne. Jeden subjekt podal, jeden ještě ne, nicméně ten postup bude takový, jak jsem říkal, že nyní alokujeme peníze do rozpočtu, druhý krok bude, že ty žádosti projedná věcně příslušná komise, a následně ten postup byl takový, že by byla předložena konkrétní dotační smlouva. Tak, jsou k tomu prosím nějaké další dotazy? Pokud ne, budeme hlasovat usnesení k bodu číslo 15, kdo je prosím pro? 12, děkuji, proti? Nikdo, zdržel se? 5, děkuji, 12 pro nikdo proti, 5 se zdrželo, usnesení bylo přijato. Bod číslo 16, zakladatelská listina společnosti Pískovna Černovice spol. SRO. Jedná se ve stručnosti o to, že ve chvíli, kdy jsme se stali jediným společníkem, je potřeba společenskou smlouvu překlopit do zakladatelské listiny. Dotazy? Takže ano, kolega Smrček? Já jsem pročítal tady tu novou zakladatelskou listinu společnosti Pískovna Černovice SRO. Já jsem se chtěl zeptat na pár takových věcí. To znamená, pokud v téhle zakladatelské listině, jestli jsem to dobře pochopil, se tedy naprosto nemění ten vztah, který má městská část a město Brno, to znamená, že tato klauzula zůstává stejná.
Já bych narážel v této společenské smlouvě na jednu takovou záležitost. My u příkladu, když jsme teď žádali o ten výkup jednotlivých podílů, ty její současné vlastníky, ty 1%, 2% a podobně, tak v podstatě zastupitelstvo jsme zvolili takový postup, že zastupitelstvo nakolovalo tedy v podstatě vás, pane starosto, na to, abyste ve valné hromadě, na valné hromadě určitým způsobem hlasoval. A tady ta společenská smlouva, tak jak já jsem ji tady pročítal, mně připadá, že v podstatě je možné na té valné hromadě o určitých v podstatě poměrně zásadních věcech, jako třeba schvalování smlouvy o tichovém společenství a jejich změn a podobně, v podstatě jednat nebo zastupovat nás tak, že vy jako starosta, jako představitel zastupitelstva na té valné hromadě nemusí mít souhlas toho zastupitelstva. Je to tak? Já to trošku upřesním. Tady totiž se dostáváme trošku do jiného režimu, který nám ukládá zákon o obcích a statut města Brna. Ve chvíli totiž, kdy obchodní společnost je ze 100% vlastně na obcí, což tedy je teď příklad pískovny, tak působnost valné hromady vykonává rada. To znamená, že vlastně od chvíle, od toho 10. května, kdy jsme byli zapsaní jako jediný společník do obchodního rejstříku, tak už se nebudou konat ty klasické valné hromady, jak jsme byli zvyklí, kde jsem já jezdil za městskou část a jezdili tam ti minoritní společníci, ale působnost valné hromady plní rada. Pokud jste si četli usnesení, tuším, z 98. schůze rady, jestli se nepletu, tak už jste tam mohli vidět, že tam bylo usnesení rada městské části působnosti valné hromady společnosti Pískovna Černovice schvaluje to a to. Je to vlastně obdobný princip, jako je na městě ve vztahu k těm městským firmám, kde je 100% vlastnictví, jako je třeba Sako dopravní podnik, kde tu působnost také plní rada města Brna. Samozřejmě zákon o obcích, potažmo statut města Brna, vyjmenovává určité věci, které musí schvalovat zastupitelstvo. A to je příklad třeba této zakladatelské listiny. Nebo to je například návrh do orgánů společnosti a podobně. Čili to zůstává samozřejmě, ale ta zakladatelská listina, ten vztah těch jednotlivých orgánů přesně odpovídá dikci zákona o obcích a statutu města Brna. Děkuji velice za vysvětlení, jestli můžu ještě jednu doplňující. Vidím teda, že v orgánech společnosti jste nezvolili být neplacenou dozorčí radou. To znamená, toto je tady rozhodnutí v podstatě rady městské části v tomto smyslu asi, že protože to tam mohlo být, to znamená, pro nějakou rekapitulaci není, to znamená, není je to tak. Dobře. Jenom bych k tomu dořekl, ano, máte pravdu, není to tam. Domnívám se, jakoby, že v samém závěru volebního období tady tu celkovou konstrukci těch orgánů bych asi neměnil. Samozřejmě bude na nově zvolené reprezentaci po podzimních volbách, jaký model orgánů aspoň zvolí. Protože zakladatelskou listinu samozřejmě lze kdykoliv změnit. Se souhlasem nastupitelstva. Poslední doplňující otázku, omlouvám se. Opět je tam napsáno zakladatelské listiny a společnost jednají jednatelé samostatně. Já v podstatě nemám nějaké věku za vysvětlení těch předchozích bodů, já nemám žádné velké výhrady určité zakladatelské listiny jako takové, ale k tomuto výhrady dlouhodobě mám. Já si myslím, že pokud současné době třeba mezi jednateli panuje určitá zhoda na tom, jak řídit Pískovnu, tak je to vynikající, nemusí tomu tak ovšem být, prostě třeba v nějakých nadcházejících letech. A já tam spatřuju poměrně velké riziko, pokud jednatelé jednají samostatně. Já jakoby ze své praxe jsem vždycky zažil to, že musí být podpis dvou lidí, ať už z hlediska nějakých minimalizací rizik a podobně. Já se jakoby z tohoto důvodu budu zdržovat ohledně schválení té zakladatelské listiny. Děkuji, to je samozřejmě názor, na který máte právo. Vím, že jsme tady o tom diskutovali už u společenské smlouvy. Není to skutečně tak, že v podstatě do té zakladatelské listiny byla víceméně překlopena ta stávající společenská smlouva, ale jak říkám, bude na nově zvoleném zastupitelstvu po volbách, jakým způsobem k tomu nadále přistoupit. Tak já vám děkuji a budeme tedy hlasovat o těch usneseních navržených bodu číslo 16. Kdo je prosím pro? 11. Děkuji. Proti? Nikdo? Zdržel se? 6. Takže 11 pro, nikdo proti, 6 se zdrželo, usnesení byla přijata. Bod číslo 17. Smlouva o postoupení pohledávky by číslo 19 v bytovém domě Krauzova 11 s pohledávkou. Dotazy?
Pokud nejsou, budeme hlasovat o navržených usneseních. Kdo je prosím pro? No, 16, děkuji. Proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. 16:00. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 18. Vyjádření k nabytí pozemku parcelní číslo 2766/8 KU Černovice. Dotazy? Pokud nejsou, budeme hlasovat o návrhu usnesení bodu číslo 18. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 19. Vyjádření k nabytí pozemku parcelní číslo 2941/3 v KU Černovice. Dotazy? Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 17 hlasy bylo přijato. Bod číslo 20. Vyjádření k odkupu pozemku parcelní číslo 1956/8 a tak dále, vše v KU Černovice od fyzických osob. Dotazy? Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 17 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 21. Vyjádření prodej pozemku parcelní číslo 1879 a k jeho případné změně za pozemek parcelní číslo 655/5 vše v KU Černovice. Dotazy? Prosím? Mohla bych? Ano, můžete. Tomu něco? Ano. Prosím o představení, jenom aby všichni věděli. Vážení zastupitelé, moje jméno je dr. Karina Morká a jsem spolumajitelkou pozemku parcelní číslo 1880 na ulici Karbolové, který vlastně je sousedním pozemkem s tímto zmiňováním 1889. Nevím, jestli máte, nebo jestli jste měli možnost se podívat na naši žádost, kterou jsme poslali a chceme opakovaně posláme. Ten pozemek je na 1889, patří magistrátu města Brna. A my už od roku 2012 opakovaně žádáme o jeho prodej. Jedná se o pozemek už ještě asi 7 metrů, je to taková chodnička dlouhá, asi 100 metrů a po celé délce sousedí s naší zahradou. Jedná se o to, že vlastně odkup, teda by prodej, nebo žádáme o odprodej magistrát města Brna, nicméně tady vaše městská část má udělat také. My máme stanoviska opakovaně kladná z odporu a všech potřebných institucí, ale bohužel opakovaně se stalo, že teda městská část se tady k tomu vyjádřila negativně. Pokud nemáte, prosím vás pěkně k dispozici, tu naší žádost. Je součástí materiálu. Takže tím vás zdržovat nebudu. Já bych strašně ráda, kdybyste se na tím zamysleli, pořádně se podívali, a než uděláte nějaké ukvapené stanovisko, nebo nějaké zřejmě možná už, jestli jste si zprávy četli, tak jste obraze. Ale jako my teda za prvé vám znovu řeknu náš podnikatelský záměr, který je konzistentní už od roku 2012. Jelikož bychom chtěli na tomto pozemku vybudovat nějakou takovou pěknou restauraci s dobrovolnými službami, s nějakým zázemím. A jelikož ten náš pozemek je široký 15 metrů, tak je na tuto vizi hraniční. My to už máme víceméně i studii na to udělanou. Syn je absolvent vysoké okolové školy, pracuje v oboru a opravdu bychom chtěli, aby tady bylo něco pěkného. No to bene, za těmito pozemky se nachází váš můj lesopár. A my jsme si mysleli, že naopak pro Černovice to bude celou výhoda, pěkná věc a že prostě se propojí následně ten lesopár s tou restaurací a s ulicí Karbolovou a ti lidé, kteří tam budou na vycházku, se budou museli na kartičko, protože tam zrovna není nic. Že? A předpokládám, že i v těch Černovicích není těch restaurací tolik nějakých hezkých, pěkných, aby teda to město to šmahem zavrhlo. Nikdy jsme nedostali úplně jasnou odpověď, proč se k tomu tady vaše městská část staví nějakým způsobem zamítavě. Můžu říct, že jsem opakovaně jednala, máte to tam napsané, jednala jsem i tady s paní magistrou mnohokrát, se dalo říct, že
I s panem starostou jsme jednali, já jsem teda osobně nadala dojmu, že teda ta situace je příznivá, že teda mě pochopili a že ani nicméně na jedno stanovisko bylo záporné. Mezitím se na nás obrátili opakovaně i brněnské komunikace, jelikož my ještě vlastníme takový menší pozemek, který je před tím pozemkem 1880, je to chodník a je to část komunikace a opakovaně vlastně už po druhé se na nás obrátili, když po nás chtěli, abychom tento pozemek jim přenechali, protože samozřejmě, že by to bylo výhodnější, aby komunikace a chodník patřili městu. Místní teda problém bychom vůbec neměli, ale pouze za předpokladu právě té změny, protože v opačném případě pro nás, pokud chceme uskutečnit to, co chceme, tak je pro nás každý metr důležitý a prostě pokud by to teda neprošlo, tak bychom to uskutečnit nemohli. Tak já jsem si dnes dovolila vás, že přijít sem, abych vám to vysvětlila, abych vám zodpověděla dotazy, které teda byste případně mohli mít, protože náš teda úmysl je opravdu čestný, nejsme zvyklí jako nějaké věci říct nějak a vás udělat jinak, to už je od roku 2012. Akorát, že se to pořád posouvá, protože pořád doufáme, že se nám podaří ten sousední pozemek koupit těch 7 metrů, protože by se tam teda udělala komunikace, zázemí pro ten oddílek nebo pro tu restauraci a určitě by to bylo daleko jednodušší, než to všechno dělat na pozemku o šíři 15 metrů. Myslím si opravdu znovu zdůraznuju, že by to bylo výhodné i pro tu městskou část, protože a nevím teda, co městská část teda tam plánuje nebo neplánuje, když si nám přišlo z důvodu zamezených přístupů na městské pozemky, tak já si myslím, že tam je několik možností. Jedna tam vede cesta k tomu lesoparku, která už teď funguje. Jednak jsou tam další vlastně, kde se údajně má stavit, já tady nevidím, tak já nevím přesně, jaké to je fázi, ale má to tam vyloženě asi stavit nějaký další, já nevím, 50 metrů dál. Tak si myslím, že toto by asi neměl být problém. Nicméně, pokud by jakýkoliv problém byl, třeba problém s tím, že byste tam chtěli, aby se tam dalo projít, tak to vůbec není problém. A jsem tady proto, abychom se nějaký... Já se omlouvám, máme 3 minuty v jednacím řádu. No, prakticky je to všechno. Já jsem vám tady tu žádost dala. Mají zastupitelé, mají k dispozici tu žádost. Dala jsem tady plánek takovou nějaký úplně základní, jak by to mělo vypadat. Takže bych ráda... Já jenom řeknu, to usnesení tak, jak je předloženo, tak vychází tedy opět vlastně z projednání v majetkové komisi a v radě, kdy tedy to zdůvodnění toho navrhovaného negativního stanoviska je zejména tedy souhlas s dosavadními stanovisky městské části a ponechání si případného přístupu na pozemky vlastnictví města Brna v lokalitě takzvaného lesoparku. Doplní mě paní místostarostka Podpišová. Já bych jenom krátce, aby věděli zastupitelé, protože oni třeba v těch komisích nejsou někteří majetkových, ale to procházelo opravdu všemi komisemi, ale i s tím, že my neustále jednáme teď s městem, jak jste si všimla, vy tady bydlíte. Tak už je udělaná nová cesta, která vede vlastně z lesoparku až na Charbulovou ulici, i když to se je bokem, to není přímo. A kudy ta cesta teď vede, jestli se můžu zeptat? To je parcela 1692, ale s tím teda, že prověřujeme, protože geometricky jsme rozdělovali část toho pozemku, který je vlastně směrem k tomu lesoparku za tím, co vy žádáte, takže teď řešíme ještě na úpru zpracování územní studie na celé ty horní zahrady, vlastně i ty lesoparku, tak z tohoto důvodu jsme se nechtěli ukvapit, aby jsme se rozhodli prostě pro svěření nebo souhlasu o odprodeje. A z toho trudu jsme takhle postupovali a my chceme dál vybudovat i v lesoparku další věci, které teď jsou už v řešení. Chystá se tam projednávána i revitalizace dalších pozemků a proto jsme se takhle nerozhodli ukvapeně s tím stanoviskem kladným. Takže to je za mě tak teď, takže k tomu teď nemůžem. A můžu se zeptat, co se tady jakoby plánuje za tím pozemkem, za tím naším dozadečmerem k tomu lesoparku? My jsme tady plánovali celkově tu plochu
zrevidovat a vytvořit nějaký plán i do budoucna, protože my děláme etapově tu revitalizaci, takže do budoucna nechceme i přijít o tu možnost, aby jsme nemohli projít až na tu Farbovou ulici, protože si nedovedeme představit, i kdyby třeba ten záměr váš není špatný, to řeknu narovinu, to jsem vám říkala i taky, že máte sociální cítění, že to je co i pro seniory, ale i s tím wellnessem, a jak jste uváděli s tou kavárnou, tak si nedou představit moc ty parkovací místa, takže to je asi ještě možná na úplně jako komplexnější vyjednání o tom, jak by to vypadalo a i do budoucna, co tam my plánujeme, protože to rozhodnutí je i na zastupitelech, to není jenom prostě na tom úzkým kruhu toho vedení. Tak, děkuji. Takže ptám se, zda do rozpravy někdo ze zastupitelů má zájem vystoupit už. Takže prodávat to nechcete? Ale... Já se omlouvám, neudělil jsem vám slovo, hlásí se kolega Kotík. Já jenom teda spíš dotaz, jestli teda existuje už na ty horní zahrady nebo tak nějaký koncepce, nějaký ucelený plán, jsem tady slyšel, jestli bychom ho mohli případně vidět, protože mě přijde, že přístupový cesty tam jsou právě, ta je teďka tam ta nově vybudovaná, mi se líbí, je to... Pěkné to pojistu Karbolovu, je tam další přístupová cesta vlastně s Vaněrová náměstí, tak mi přijde tady vytečné, jestli počítat další, ale možná, jestli je to nějaké dlouhodobé koncepci, tak proč ne? Nevidí tady moc důvod pro kdo. Nechceme se toho pozemku zbavit. Zatím zbavit. Samozřejmě nemůžu vyloučit, že někdy do budoucna třeba nadejde situace, kdy se ten náhled může změnit, ale v tuto chvíli bychom se ho neradi zbavovali. Kolega Smrček. Děkuji za slovo, rád si to bylo vysvětlit. Jo, dobře. Tak paní Horka opravila už naposledy, jenom že podle jednacího řádu dvakrát maximálně. Pokud za pár let si řeknete, že třeba jo, tak už opravdu asi tak dlouho čekat nebudeme moc. A pokud to země tam vlastně budala den, ani pro nás nebude k ničemu, ani pro vás nebude k ničemu. A bude to škoda, protože jak si mohlo to být využito a mohlo to být pro tu část toho lesoparku, prostě to mohlo být, tak ale zdechávám to na vás. Děkuji. Tak. Paní Františko, a nejdřív potom paní Luzna. Já jsem teda podle, že se to dlouhodobě plánuje, tak by se to mělo plánovat opravdu dlouhodobě a zahrnovalo se do toho i takovéto věci. Děkuji, prosím. Já jsem si chtěl zeptat, že ten pozemek vedl, že 1880 patří obcí nebo? Mě se jedná, no, tady ten pozemek 1880. No, mě ten patří. Nebylo ani to širší. No, takže já si myslím teda, jako tady vypočilo podle mě na to doplnit tu uliční část a jakože by tady byl nějaký východ, nějaká cesta, mně nepřipadá jako by šťastné řešení. A má to výhodu teda, že bylo by dobré vlastně teda pozemek pod tím chodníkem, protože jako je to taky nefér využívat nějaké cizí pozemě, kde se chodí a vlastně ti lidi si tam budou tam nakonec hodit nějaké dávky, ale nedostanete ho tam. To stejně se děje tady, nějaké prodávají ty potřeby pro ty krmiva, pro ty cizí, tam mají taky vrátka. Co s tím uděláte? On je na svým pozemku, ani ho nemůžete odvíst. No tak ono trošku jako, ono zase je trošku režim nějakého zákona o pozemních komunikacích, i když je chodník na soukromém pozemku nebo komunikace na soukromém, tak jako je to trošku něco jiného než klasické soukromé vlastnictví. No ale bylo by se to vypořádat, je to spíš nepořádek z minulosti, který jsme měli jako řeší. Ale myslím, že to bylo tak dlouho zarostlý, že možná se to hezky vyčistilo, tak se o to začalo i být zájem, asi tak bych to řekl. Tak, kolega Smrček. Komunikace už má zvládnout po druhé. Já se omlouvám, pan Smrček má zvládnout. Já přece jenom ještě krátko reakci. Já si myslím, že je na zvážení asi za nás, zastupitelů, abychom prostě, pokud samozřejmě pozemek má být nějakým způsobem nadále jakoby využit pro občan Černovic a neměl by být to prodán, na druhou stranu pokud a má sloužit nějakému užitku a nějakým způsobem se více jakoby zrekultivovat a podobně, tak samozřejmě to podíl určitou funkci pro by tam městské části, na druhou stranu prostě pokud
by tady byl nějaký podnikatelský záměr, který by zapadal do toho kontextu, tak ty přidané výhody pro ty lidi, kteří tady žijou, můžou být ještě daleko vyšší. Znamená, prostě je to, to by opravdu na zvážení, protože tak, jak znám někdy prostě procesy jako z úrovně městské části nebo státu, kolikrát probíhají léta, na druhou stranu třeba takovýhle projekt může být rychlejší a ty přínosy a ty nainvestované peníze na ten prostor můžou být v podstatě plně daleko větší jakoby užitnou funkci pro nás. Takže já nevím, je to na zvážení, ta situace nevypadá úplně dobře, paní Horka, my tady opravdu máme v materiálech negativní stanovisko k tomu prodeji, to znamená, je to opravdu na zvážení, je to dilema. Beze sporu, samozřejmě každý zastupitel se rozhodne dle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Kolega Šťasta? Máme garanci, že se tam postaví. Jako máme garanci, jestli to není spekulace prodeje dalšího. To jsou dvě otázky, já se ptám. Na to vám já asi odpovím. Takže, kolegové. Ano, to je samozřejmě, bych řekl, řečnická otázka. Tak kolegové, má prosím ještě k bodu 21 do diskuze něco? Podává někdo nějaký pozměňovací návrh usnesení? Pokud ne, budeme tedy hlasovat o těch usneseních tak, jak jsou navrženy, to znamená nesouhlasí s prodejem, nesouhlasí se směnou. Kdo je prosím pro? Dvanáct, děkuji. Kdo je proti? Jeden. A kdo se zdržel? Čtyři. 12 pro, 1 proti, 4 se zdrželi, usnesení bylo přijato. Takže dostanu prosím vás nějaké vypracování, o tom se ne? Určitě ano, dostaneme to. Takže já vám děkuji odvážit. Děkujeme, nashledanou. Bod číslo 22, vyjádření prodej pozemku parcelní číslo 2839/5 a 2839/8 Ševka u Černovice. Dotazy? Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Proti? Nikdo zdržel se. Nikdo. 17 asi bylo přijato. Bod číslo 23, vyjádření ke směně částí pozemku parcelní číslo 2787/14 a tak dále. Vše v KU Černovice. Dotazy? Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Proti? Zdržel se. Nikdo. 17 asi bylo přijato. Bod číslo 24, odepsání nedobytných pohledávek, dotazy. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji, proti, zdržel se, nikdo, 17 hlasy bylo schváleno. Bod číslo 25, zpráva o činnosti jednotky sboru dobrovolných hasičů za rok 2017. Zprávu jste obdrželi, případným dotazům je tady člen jednotky kolegu Mivka. Takže pan Vítek. Poděkuji všem hasičům a toto jsme včera projednávali na kontrolním výboru v rámci diskuzi, bylo by dobré, aby se to uskutečnilo. Jsou to takové úvahy, ale hasiči by se zasloužili novou zbrojnici s lepším výjezdem. Ano, to potvrzuji, diskutovali jsme o tom včera na kontrolním výboru. Zcela jistě by bylo dobré začít pracovat na úplně novém zázemí pro naše hasiče, my samozřejmě se snažíme to tam nějak zkvalitňovat i ten vozový park zlepšovat, takže teď spíš pokud vy k tomu máte nějaké dotazy, kolegové. Pokud ne, tak usnesení je, že zastupitelstvo bere na vědomí tuto zprávu, kdo je pro? Děkuji, proti, držel se, nikdo, 17 hlasy bylo přijato. Po skončení si můžete říct. Tak, bod číslo 26. Podněty k návrhu pokynů pro zpracování návrhu nového územního plánu města Brna. Dotazy? Takže budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Děkuji, proti, zdržel se. Nikdo, 17 hlasy bylo schváleno. A jsme tedy nyní v bodě číslo 27, dotazy, podněty a připomínky, takže kolegové, má někdo něco? Pokud ne,
Tak já vám mnohokrát děkuji za vaši pozornost, za vaši účast. Pardon, prosím, omlouvám se. Tak paní místo starostka a primárně paní radní. Kolegové, prosím ještě o klid. Já vám na to jenom krátce, protože ta inventarizace dřevin je dělaná od roku 2014 úplně nově. A my máme přesně označené stromy, které jsou ve špatném stavu a které se musí odstranit. A podrobněji vám ještě je pozvaná i paní inženýrka Kučerová z odboru životního prostředí, takže ta téměř se asi vytřesně k tomu, protože my jsme postupovali v tomto období na jaře postupně, protože my musíme ty stromy zrevidovat všechny, které jsou označeny, které jsou ve špatném stavu. Může se stát? Jo, ale to nebyl majasán, to je prostě majasán je náletovina. Ale majasán je výkonce. Ale možná paní Kučerová, ale si to může něco. Tam ještě o zdravotní, tam jde o to, že tam je připojka, nějaká elektrická připojka a ta se bude rekonstruovat. A bylo vám vyměřování a ukázalo se, že ta levinka stojí přímačný systém, takže z toho důvodu v rámci vlastně ochranných kulturních prostředí musela být vykázána, nicméně to mají samozřejmě na to bude vyměřit, že je to vyměřená. Ale pak na ta přípravná se tedy dělá tedy. Já přípravná by se měla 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 měla. Takže kolegové, já vám děkuji za účast, přeji vám všem krásné léto, užijte si dovolené, odpočíňte si a přeji vám hezký zbytek dnešního dne a končím 20. zasedání zastupitelstva městské části Černovice.